slibovaný živák s Ondrou. Počkáme, jak se přihlásím. Máme mikrofony, nemáme zapnutý žádný filtr, takže zvuk snad bude v pořádku. Svítí to? Ne. Tak to není zapnutý. Máme mikrofony, ale nemáme zapnutý. Já jsem ho zapal jenom u nás. Takže znova. Tak už svítí, jo? Jo. Dobrý. Takže holčičky, ahoj, tady slibovaný živák, máme mikrofony, nemáme filtr, takže byste nás měli krásně slyšet. Už máme i ty mikrofony zapnutý, takže to je taky dobrý. Já tě zdravím, Ondro, po dlouhý době. Ahoj, jak já to jde po dlouhý době. Co jsi dělal takovou dobu? Ty jsi tady něco vyvíjel. Užívali jsme si Vánoce a vyvíjeli jsme pro vás vlastně, pro všechny, i pro tebe, indický omáčky, který jsme dneska přišli ukázat. To je super. A prosím tě, kde se to vyvíjí? Přerově, jo? A ano, primárně v Přerově. My teda samozřejmě několik lidí od nás z farmy živiny sídlí v Praze, jako jsem třeba já a Domča, takže nějaký iniciální nápady vznikají tady a potom se přesouvají do Přerova. Teď Domča právě se otevřela kombuchu. Právě se Domča otevřela kombuchu. Kde byla, dneska jsem tady na kusičku, všechno byla Domčanou kombuchu na zemi, to nevadí. Tam podám. Ne, pohodě. Tak, dneska samozřejmě budeme vařit s živinou. Je to tak, my jsme si přišli našeho parťáka Fabíny, kterou ti tímto darujeme. Děkuji, takže. Zpětně k Vánocům. Já budu mít přesně dobrou pánek. No jasně. Prosím tě, a začali jsme už tím, aby jsme to holkám řekli, že jsme si začali vařit rýži. Tak. Už se nám vaří? Jo. Už se nám vaří. My teda máme dneska takový rychlejší program, tak jsme řekli, rýže bude rychlé. A na zbytek si můžeme dát trochu času. No ale u rýži se zastavíme, protože jsme ji dali do rýžovaru. A já, Ondra říkala, že to je propláknout. Já říkám, proč to ještě proplakovat? V rýžovaru se rýže neproplakuje. Ale ty jsi myslela, že to je blbost. Samozřejmě záleží na úhlu pohledu. Nechci jakoby jednostranně, nejsem samozřejmě vševědoucí a říkám, že to je blbost. Nicméně, pokud se rýže propláchne, tak se z ní vlastně odstraňuje ten rýžový škrob, neboli mouka. A pokud se odstraní, tak ta rýže méně lepí. Takže proto to já proplakuju, protože mám radši, že ta rýže je prostě jako víc vláčná a jednotlivý ty rýžový zrna jsou provařené. Já myslím, že nikdo nemá rád lepící rýži, jenom já jsem to dětem vařila, protože jsem prostě slyšela někde, že v rýžovaru se to neproplakuje. Ale my vaříme rýži, která se dá koupit taky u vás na e-shopu, kterou já mám hrozně ráda. Je to tak. Je to jasmínová. Teda my nevyrábíme samozřejmě. Ale dá se u vás koupit, protože tu já nepoužívám jinou. No nemo super. Je skvělá. Výborná. A když ji neproplakujete, můžete z ní dělat ty suši, protože fakt skvěle lepí. Tak. To bylo k rýži, prosím tě, takže čím začneme? Jo, takže jak jsem říkal, děláme si tikka masala. To je vlastně indická omáčka, taková jemně pálivá, hodně jemně, spíš je to vlastně, jsou tam tóny zázvoru a česneku, kurkumy, velmi silný. A my si teda uděláme s kuřecím masem a rýží. Rýže se nám teda vaří a začneme tím, že si namarinujeme maslo. A prosím tě, takže ta omáčka už je takhle hotová, takže my si nebudeme, prostě tohle tam pak zalijeme, je to? Víceméně ano, jako samozřejmě my se snažíme prostě tam udělat jakoby co nejlehčí elementy do těch jednotlivých jídel. A takže omáčka vlastně představ si jakoby hodně silný vývar karipasty. Aha. Jo, je prostě super. Je to silná karipasta, nebo prostě jako hodně silný základ na guláš. Kdy prostě ty si uděláš nějaký ty knedlíky, nějaký to maso si opečeš, dáš tam do omáčku, zalejš to trochu vývarem, v našem případě budeme používat smetanu a jogurt, bude to hotový. Prosím tě, a budete taky dělat na guláš, to je dobrý tip, to bych byla ráda. Na guláš uvidíme. Rozhodně je to super námět. My se trošku bojíme toho, že ten guláš nám bude drtit, jakoby, že nám to bude drtit cena, upřímně. Protože samozřejmě každý jako máme nějakou tu svoji zajetou hladinu, kolik by to mělo stát. A zrovna guláš je relativně levně dostupná věc u nás, nebo každý to umí udělat doma, což tady to třeba každý neumí. A my prostě, protože bereme čistě české věci od českých farmářů, pokud jsou dostání, tak prostě je ta cena, ta startovní cena je trochu vyšší. Ne, říkám, že to je vysloveně drahý, to nechci říct, ale ta startovní cena je vyšší a trochu se bojíme toho, že potom nebude taková poptávka jako po něčem exotičtějším. Rozumím. A ještě jsem vám hokejka říct, kdybyste se ptali, jestli je slevový kód, tak slevový kód dneska není, ale na první tři objednávky, tady jenom Domček se kouká, že to schválně řeknu dobře, že mi to chtěla napsat. Domček z živiny, jenom jsem vám chtěla říct tady za kamerou, není za kamerou, dneska točí Bea. Ale že na první tři objednávky je 150 korun při registraci. Při registraci. Neřekla jsem to, ještě, že ji tady máme. Při registraci se vám odečte. Je to tak. Je to tak, je to vlastně sleva 150 korun. Na první tři nákupy. Na první tři nákupy. Že když se konce registrujete, tak pak si ty nákupy můžete dělat, kde chcete a máte to. Na vyzkoušení vlastně, no. Aby člověk viděl, jestli mu to chutná nebo ne. Super. Tak,
co mám dělat? Půjde na to, tak dobře, tak můžete poprosit na krajiště na kuřecí maso. Tak můžeme jenom zopakovat, co je dneska teda za téma? Dneska téma je Indie, nebo úplně buďme nejpřesnější, téma je Indie z Anglie. Protože vlastně... Ještě složitý zase. Tikka masala je z Anglie původem. Aha. No, protože samozřejmě Anglie je to část Commonwealthu, starého spojeného království, kolonizátoři Indie, hodně indických přistěhovalců a tikka masala je vlastně výmysl indické, jako už těch Indů pocházejících v Indii pro anglický trh. Bylo strašně složitý název. To pustíme dvakrát a pak to pochopíme. Oplakuješ kuřecí maso? Ne. Dobře, určitě ne. Krájím ho na jaký kostky? Takové velké. Pěkný kostky, jako, kostičky. Jo, velký kostičky. Jo, velký kostky. Jako takhle, jo, fakt, takhle. Takhle můžu tak, trochu menší. Tak, ano, jo. Tak to bude super. No tak můžu menší. Ne, mám dávat ty tlustý části pryč, nebo nevím, jako já tam nechávám, ale... Nechytám. Jo, to... je to ještě tak, mám tady samozřejmě hladovýho psa. Toho tam taky můžeme dát. Ne, dělám si srandu. Ano, máme rádi pejsky. Máme rádi pejsky. Celý český národ bude milovat. Tak já dokrát má sebe už, kdyby tam byly jakýkoliv dotazy pouze na živinu. Holčičky, všichni víme, co se tam děje, já se k ničemu vyjadřovat nebudu. Točím normálně živák, protože to je moje práce. A to jsem tak chtěla říct na úvod. Je tady dotaz, proč nemijete maso? Tak maso se nemije, nebo ono totiž v okamžiku, kdy ho ten řezník, nebo řekněme ta firma vákuuje, tak to maso je v nějaké jako ochranné atmosféře. Jo, a je vlastně jakoby ošetřeno, aby nemuselo být už umytý. V okamžiku, kdy se umije, tak je jako možnost, že se jako nějakým způsobem kontaminuje bakteriema. To je tvůj muž? Já si říkám, proč je tak tupej. Já jsem si dneska zapomněl nožet. Dobrý, tak já si vezmu, já tady mám jeden totiž nabročený. Jinak chicken masala je, říkám to správně, že jo, je nejoblíbenější jídlo mého bratra, který si myslí, že je in. Tak jsem ráda, že mi to budu dělat. No a my máme vlastně tikka masala a máme i kormu. Tikka masala. Tikka masala, no. A ono je to butter chicken. Možná to máš ještě, to ještě znáš. Jo. A ono je to všechno, vlastně to má podobný základ, jestli tam liší se tam jako nějaký poměry. Trošku jako, když vemeš nějaký zelený curry, červený curry, tak je to jako relativně podobný. Dotaz, jestli je to bez lepku. Ano, je to kompletně bez lepku. A vlastně máme k tomu i rýži, tak to bude bez lepku. Obvykle se k tomu dá třeba i nějaká kvata chlebová placka, dá. To se normálně člověk koupí v Tesku nebo si koupí u Indu, říká se tomu nám většinou. A ten se dá udělat ty velmi jednoduše, to je jenom mouka voda, ne? Je to jenom mouka voda. Tam je trošku náročnější, že on vlastně, aby byl hezký, tak se musí hodně pracovat v ruce. Tak je to takový jako složitější jako proces, ale je to jenom mouka voda. Já jsem ho jednou právě zkoušela doma. Kolik těch prs? Dvě? Uděláme dvě, myslím. Další dotaz, jaké druhy omáčky vyrábíte? My vyrábíme v živině víceméně všechny druhy omáček. Ne guláš? Ne, guláš zatím ne, pojďme to takhle pojmenovat. A jsou to omáčky jak hotové, jako je třeba například kečup nebo hořčice. A taky zároveň omáčky na vaření, jako je třeba například tato tikka masala, nebo různé teriyaki a pad thai. Ano, to jsme tady dělali, určitě najdete recepty u mě na zdi, na spoustu z nich. Pataj si plochu, že jsme dělali tedy, jaké jsme to dělali. No. A je to opravdu jednoduchý, když prostě holky neumíte to dochutit, protože dochutit takovýhle jídlo, zapravo to potřebujete strašného koření, který normálně doma nemáte. A je to strašně složitý, takže je dobrý si tohle koupit a prostě si to jenom uvaříte a je to. Tak a dotaz, jestli je tohle klasické tofu? Toto je ano, klasické tofu, které vlastně taky je naše. Jo, který jsme vám chtěli ukázat, že vlastně si můžete udělat i variantu vegetariánskou. Přesně tak, je to tady vlastně, že to místo masa můžeme normálně použít tofu. A jsou tady dotazy na kód, tak jestli můžeme zopakovat, jaká je ta akce dnešní. Tak, akce je taková, že při nákupu, při registraci teďkon u živiny máte 150 korun na 3 nákupy slevu. Jinak kód dneska na klasickou živinu není. Tak tady. Tak si prosím teda nastrouhá česnek, proč se česnek strouhá? Než mačka. To asi nevidím rozdíl. Nevidíš? Tak mi to napadlo. Že spoustu kuchařů ho strouhá. Jsem neviděla žádného kuchaře s lisem. Víte, to ani nevím. Má víc chutí, nebo... To se nemyslím. Ono potom se dělá to, že se jakoby nožem se z něho dělá takový jako... Ty pasty, jako, no. Až pasta. Ale to se, tam se přidává do toho sůl. Sůl pomůže tomu trochu se rozvrtit.
Tak znova spousta dotazů na to, co se vaří. Tak vaříme indickou tyku masalu s rýží. Tak maso. Jo, maso já mám takhle teda tak nějak nakrájený. Krásný. Tady vystřídáme. Tak už zmizely oba dva. Tak tady komentář. Uděláte příště i živák na pataj, prosím. Já to minule nezvládla ani s vaší omáčkou. Je to určitě na mízdi, když tam vyhledáte v živákách, tak ho najdete. Dělali jsme pataj, že jo? Dělali. Dělali jsme pataj i s kuřecím, i s tofu. Jo. A nebo teda na stránkách živina.cz taky máme. Jo, pataj. Na stránkách živina.cz přesně tam najdete postupy kuchařský i bez mých trupovídek hloupek. Tak. Takže máme citron a... A máme tam citron. Zázvor a česnek, dáme si tam kuřecí maso, si tě můžu poprosit. Určitě. Tak je to vhodné pro děti? Určitě. Takže... Nepár to? No, pro větší děti. My zrovna jsme sem vzali verzi, která nepálí. Aha. A takže si myslím, že to jako pro děti vhodný je. Jako do tří let, je tam... tří let teda. Jo, dobře, to asi jako, no. jako je tam zázvor, česnek samozřejmě se uvaří, jo, takže jako podle mě to zdraví. Ale asi miminkům bych to nedávala úplně. Tak promíchám to. Promíchej to určitě olej. Olej olivový? Nebo no, trochu olivového oleje. Tady. Trochu soli a pepře, prosím. Myslím, že tam... Co tam je? Blokovat někoho? Ne. Tak... Jestli chci nervózní povídej něco holkami, to, co se děje u nás na živáku, jo? Dobře. Jestli můžeme stránku jenom říct webovou, odkud objednávat? Stránka je www.živina.cz. Bude i postup vaření rýže? Postup vaření rýže, já teda jsem velký zastánce rýžovaru. Možná ne každý to bude mít rád. Rýžovar podle mě není žádná jakoby drahá věc, takže to samozřejmě je takový trošku už lepší. Já mám normálně z Lidlu za 5 normálně z Lidlu za 400-500 korun, kdy vlastně ten rýžovar funguje trošku ve stylu tlakového hrnce. Je ta rýže vlastně jako má specifický kondici, že ona potřebuje uvařit a potom nechat při jako vyšším tlaku a kontinuální teplotě nízký dojít. Takže já jsem strašně jako velký zastánce toho, aby se vařila v rýžovaru a rýže většinou se platí v rýžovaru, že se umyje a dává se jedna ku jedný. To znamená jeden hrníček rýže, jeden hrníček vody, zavře se, většinou ten rýžovar má jediný program, zapne se rýžovar a až se vypne, tak je hotová. To je dobrý, já to řekla s tím poměrem, protože já si myslím, že spousta žen ztratí ten kelímek, který se dává do toho rýžovaru na ten poměr. Takže je dobrý, já jsem teda myslela, že se dává jeden kelímek rýže a nebo jedna část rýže a dvě části vody, tak ne, je to jedna ku jedný. Jedna ku jedný. Já si myslím, že jedna ku dvou se dělá, když se vaří v hrnci. Jo. Jo, tam je ten trochu ten úbytek té vody jako znatelnější. Tak, to jsem tak nějak rukou promíchala se to. Dělala jsi to krásně. A co bychom mohli udělat my, je dát tam jogurt. Ano. Ale to bych udělal pouze v případě, pokud bychom to marinovali přes noc. Mm-hmm. Že úplně podle mě v ideálním případě si vemeš ty kuřecí prsa, namarinuješ je takhle s jogurtem, ono vlastně ten jogurt pomůže těm kuřecím masům trochu to střehne, dá ty do ledničky a další den si to udělat. My to ale máme jako rychlo verzi, tak jenom bez toho jogurtu. A on by se totiž jako měl potom problém v opékání, kdyby byl hodně čerstvý. Aha, to vidíš to no, to je dobrý, protože já občas tam jogurt tam dám, než to třeba grilluju a nemám to naložený. Tak moc to trochu trhá. No. Jo. No, to jsou takový typy, který se tady dozvíte. Taky jsem to zjistil. až v praxi, je to tak. Tak jestli se dá jídlo prý udělat s nějakým jiným masem, případně s jakým by to bylo dobré, kromě kuřecího? No, rozhodně se dá udělat s jakýmkoliv masem, to určitě. A já bych se jako nebál to dělat kompletně jako zeleninový, nebo řekněme vegetariánský. Kdy hodně základů ty indické kuchyně bývá jakoby maso bývá zřídka. Takže třeba co my děláme, co i máme recept, je, že my vlastně místo kuřecího masa použijeme květák,
s omáčkou a dochutíme to cizernou. Prostě normální vařenou cizernou z plechovky. Jenže Ondra ví, že moje děti teda Krišpín je to nesnět, proto děláme s kuřecím, ale... Ale to měl rád na to. To měl rád, ano. To tofu jejich je fakt dobrý, to ani Krišpín nepoznal, že to je tofu, takže to prošlo. Ale já si myslím, že spousta holek právě dělá i s masem, takže proto si ukazuje masovou verzi, ale právě tyhle zdravější věci, ty méně obvyklý najdete na stránkách, že vy někde najdete i všechny postupy. Ale myslím, že krutí, kuřecí, vepřový, úplně v pohodě. Tak, co jdeme teď dělat? Už jdeme opékat? No, co můžeme jít dělat je, ano, můžeme jít opékat. Tak. Nová pánvička, to jsem ráda. Prosím tě, tomuhle se říká wok. Tomuhle se říká wok, ano. Proč je wok lepší na tuhle kuchyni, jakože tuhle ne českou, jak to nazvat jako celým slovem dohromady? A chceš ty říct asijskou nebo exotickou? Asijskou nebo exotickou. A obecně... Je to lepší než normální pánev? Obecně wok bývá super, protože jakoby má, je hodně hluboký. Ano, promiň. A má jakoby velikou, velikou plochu toho, kde se zahřeje. Takže v okamžiku, kdy třeba ty si to vemeš a tak si v tom házíš to maso nebo řekněme zeleninu, tak vlastně i po stranách jako máš relativně velký teplo. Mm-hmm. Že to jakoby nestrácí tu teplotu. Jo, takhle. Že vlastně pánvička ti hřeje, plochá pánvička ti hřeje jenom ze spoda. Jo, rozumím, no vidíš, to mi nikdy nemyslel. Takže zapínám, dáváme tam olej nebo už máme tady? Dáme ještě trochu oleje. Ale počkej, nedáme olej. Dáme gíčko. Dáme gíčko. Vy máte gíčko? My gíčko nemáme. Že s tím gíčkem já jsem měla spolupráci. Fakt? No víš, tak, ten, tak gíčko máme. A jsem oni měli dokonce pálivý gíčko, který je teda ostrý. A dobrý byl? Jako brutálně pálivý. Tak super. No, jako já mám teda brutálně pálivý rád. No, tak to si ho hodně pobědnej. Máme tak. Gíčko, ono gíčko je vlastně přepuštěný máslo, bez té mléčné složky. A je super na smažení. Hodně Indie se tom používá. Jaký materiál pánve je nejlepší? Teflon. Jako obecně v kuchyni, já budu říct za kuchyň, se nejkvalitnější pánve jsou ocelový. Já vím, že ty než se nám vypálej, běžně používáš. No jasně. Tak, ale potom máš pánve jakoby, tady to je myslím titanová, s nějakým titanovým jako povrchem od Fabínyho, a jako teflon, no... Ne, tak já nevím, ale, tak jakoby, samozřejmě na to ty nepřelnavý jsou super, nicméně jako člověk musí počítat s tím, že prostě mají nějakou určitou životnost a pak se vyhodí. V okamžiku, kdy se loupou, tak se musí vyhodit. Jasně. Tak mám to hodně rozpálit? Hodně rozpálit. Jako úplně, jo? Ono víčko hodně vydrží. Jo, ono vlastně tady v tom je něco, čemu se říká kouřový bod. Kdy... Máslo se normálně spálí na pánvičce, ale to je kvůli tomu, že máslo má v sobě i mléko. Mm-hmm. A tohle v sobě mléko vlastně už nemá. Aha. Takže se může jakoby tom hodně smažit. I třeba řízky. Já je na tom víčku dělám. No super. Já víčko používám hodně. Takže přesně, to hodně rozpálíme. Možná mám tu nějaký... A, paráda. Ale se srdíčkem. No. Jsem dělá super trik, jak... Tak vlastně byly tady ty právě dřevěný, jak se jmenuje, jsem fakt dneska vypaklená, vařečky, že uvaříte s octem v hrnci, varem a ono to vytáhne octem a s kyčícím práškem a ono to vytáhne ty jako nečistoty, nečistoty no. Super, jsem se člověk naučí každý den. No já koukám moc často na Instagram, teda na TikTok spíš. Není to moc, ne? To je dobrý. Ono to potom bude součástí ty omáčky. Jo. Ono to vypadá, že je to dost, ale my to uděláme tady z té tiky masala, my uděláme vlastně takový jakoby náš recept na butter chicken, takže jako, a butter chicken je vlastně kuře na másle, takže to bude úplně podle mě jiný. To teď nám to tady nezasmrtilo. To nemohli. No a je pravda, že já totiž jsem taky, když to dělám, tom hodím celý, ale ono je lepší to takhle po částce, že jo? Je to tak, no. Dám ty kleště. To bylo původně na myši, když jsme měli hadat. Ne.
Jenom zesílíš to prosím trošku? Už nejde. Zejde? Ne. Tak zopakujeme zase, co vaříme, prosím. Tak vaříme tikka masala curry nebo butter chicken curry. Záleží, co člověk podle toho chce. Já bych teda tikku masala udělal pálivější, ale děláme takovou neutrální verzi. A vaří všechny tři stejně? Vařím, no. Ale jo, dobrý, dobrý. To jsem jenom já nevolím. V pohodě máme ještě 15 minut. Jo, pojď, dobrý. Tenhle recept dnes se rozhodli, že opravdu uděláme rychlej. Jdem. A žádná zelenina se k tomu přidávat nebude. Zelenina se přidávat nebude, může. Takhle, jak bych si opět maso, tak bych si třeba nějakou cibulku na větší kousky, nebo buchví to. Určitě může, tradičně hodně zeleniny tady v tom základu. Jo, takhle. Tak bych se nebál toho, že tam ta hodnota tam bude. Tak tady dotaz, jestli je v té sklenici koření, nebo co to je v té sklenici? A jasně. Jasně. Jsou tam složený rajčata, česnek, cukr, kešu ořechy, citronová, čili bločky, kurkumu, ocet, no spoustu věcí. Ale je to omáčka. Je to omáčka, která se právě, nedá se to jít na chleba, podle asi, ale nemusí se to vařit. Je uvařená. Je už hotová. Já si našla taky kromění, takže to ochutnám, jak to chutná takhle, jako je dva. Aha, už trochu, jo? Co? Neber toho moc. Dobře. Jako hodně mám těch tu kurkumu. Aha. Ale je to dobrý. A teda opravdu to nechálí. To mě lehonce to jako zaštipká. A pomalu si to ještě vyvaří. No, ale teda tam můžu být. A mes myslíte, nebo je to něčím oslazený cukrem? Cukrem, ano. Jinak slyšíte nás dobře, že jo? I když tady to skápá měska, protože máme ten mikrofon, jupi. Tikka masala, tak já musím zavolat bratrové třídy na večeři. A máme jako tři verze, máme tady tu, potom pálivou verzi, to je tu vysloveně tikka masalu, tady to se dá použít na tikka masala nebo na butter chicken. A pak máme ještě kormu. A korma, ta je taková světlejší, ta je úplně jako nejmín pálivá, ale ta je z kokosu. Aha. A prosím, co tam ještě máte novýho z těch indických kuchyně? Tady ty zatím tři. Máme k tomu spoustu doplňků. Tak se uvidíme, jak se to chytne, jestli to lidem bude chutnat, jaký bude ohlas. Na základě jako nějaký zpětný vazby. Já bych nevím, jaká je poptávka v Čechách po indický kuchyně, protože se mohli to dlouka, my jsme vaříte indickou kuchyni doma. A nebo chodí, jestli nechodí. Nebo jestli chodí, ono i v Praze máme restaurací docela indický. Ty? A nebo jsem se o to nezajímala. Byla jsem jedný v Lešovicích indických. Ale ne, že to je zajímavé, jako já to znám, protože to můj bratr jí. To mě zajímalo, holku, co jste si tak indického uvařili. Byla se směje, ale já nemyslím svýho kluka, já myslím jeho druhýho bratra. Vince miluje taky Indy. Tak jo, tak no. Oba dva bratři, tak to jsem ani nevěděla. Tak on to má podle toho staršího bráci. Máme nejradši Curry Palace, to je taková restaurace a to je výborný. No a kdybychom to dělali to jenom butter chicken, tak jako my dáváme tohle, dáváme, ne? Dáváme. No. Tohle má, je jakoby ta receptura je udělána schválně, aby to mohlo být na oba dva receptury. Protože ono tradičně, tikka masala je pálivá. Nicméně my jsme z průzkumu, jakoby nám se prodává i kimchi, který je velmi nepálivé. Tak jsme si řekli, hele, pojďme udělat verzi, která je nepálivá. A zároveň jsme v tom vývoji zjistili, že vlastně je to velmi podobný jako tomu butter chicken. Tak jsme to jako přehnutili do jednoho receptu. Ano, to já myslím říct, že vy máte, protože máte nejlepší pokusy na živině, ale to říkám pokaždý, tak to opravdu to kimchi, protože spousta lidí má problém, že ho pálí, tak to vaše nepálivý je prostě dobrý a můžete si ho dát jako kdykoliv, protože já taky nemám pokaždý týka pálivý. Přesně. Ale on jako originální recept na kimchi je hodně pálivý. Já vím, a já mám prostě radši to nepálit, no, protože nejsem jediná. Takže my nějakým způsobem se snažíme vlastně tomu trhu vyhovět a to lidi chtějí prostě. Co chutná, tak co chutná nám, se snažíme prodávat. Musí se omáčka uchovávat v lednici? Nemusí. Tato omáčka je trvanlivá venku, normálně pasterovaná 6 měsíců. Jo, takže když jako ji otevřu, použiju, tak ji nemusím do ledničky? Po otevření musí být v lednici, ano.
Ale pokud to neotevře, tak může být normálně skladovaná venku. A jak dlouho vydrží lednice taková otevřená týka mamsala? Já bych řekl týden. Jo, máme to kompletně bez éček, takže jakoby týden, možná i díl, ale jako už bych byl opatrný. Ale co jsem chtěla upozornit, holky, až si budete objednávat učeviny, tak opravdu si přečtěte na spoustě věce, které si myslíte, že nemusí do lednice, tak musí, a které si zase myslíte, že nemusí, tak musí. Obrázky můžete si chápat, jak si myslím. Tak. Stahujem a teď se budeme přidávat už do toho, jo? Už do toho. Už jo? Tak pojď. Všechno? Jo, všechno. Bude recept na indické placky? No to kdybychom věděli, tak bychom udělali, ale my nemáme ten, kýbl, v kterém se to dělá, ne? Kýbl takový hned s pokličkou, že a válí se to po těch stranách. Teda takhle jsem to viděla všude. Tak to je to spíš ta pec, o který mluvíš, ne? No, asi jo. A to je taková ta pec tandory, tu nemáme. Tandory pec, ano. A dáš tam trošku vody. Ano. A jenom to vyplákneš? Určitě. Tak. Jo, super. A teď nepitváme. A já ty placky úplně přesně jako bych nebudu se tady dušovat, jsem skvělej, neumím. Takže... Neumíš placky. Nikdy jsem nedělal. No, tak, nebudu kecat, nedělat, neumím. Když jako budete pokračovat fit day, tak příště vytvíme to jídlo plackama. Tak jo. Je to challenge. Ale, takže máme tam ten základ, dali jsme tam trošku vody, teď to necháme provařit a zředíme to potom smetanou a jogurtem. A jogurt teda dáváme nakonec? Jogurt dáváme, protože ten jogurt tomu dá takovou ten hezkou jakoby kyselost a plnost. Aha. Tak super. Teď teda nevím, a jestli... Víc? A tohle je to? No, tohle jsi na týhle plotince. Dobrý, ty. Jo. No, tam skoro jsme? No, to je super. Devinky žádný do toho se nedávají, jo? To. Ale. Máme tady koriander. Aha. Budeme rovnou servírovat. Dáš si rovnou, to nebo už utíkat. No určitě, já mám nový talíře, takže já bych ráda mě ukázala. Servíruje se to na talíř nebo do misky? Já bych to servíroval do misky teda osobně. Tak ty mám taky misky. Tak dotaz, jestli se může ředit kokosovým mlékem? Kokosovým mlékem určitě může. Taky. Určitě může. Já bych tyhle základní curry by sem buď ředil kokosovým mlékem, jogurtem nebo smetanou. Jo, že v okamžiku trošku kokosový mlíko do toho jakoby chuťově mě nepasuje. Když se to ředí kokosovým mlíkem, tak za mě to potom připomíná hodně takový to zelený curry nebo červený curry, jestli jakoby, jo, že to začne to být takový trošku víc jakoby východní Indie, východní Asie, jako nějaký Vietnam, Tajsko a tak. Ale třeba jako ta naše korma omáčka, ta je s kokosovým mlíkem skvělá. Tuhle by jsem doporučoval se smetanou nebo s jogurtem. A nesrazí se v tom ten jogurt, dotaz? A nesrazí, protože my ho tam dáme úplně nakonec. Až omáčka bude hotová, vlastně i uvařená s tou smetanou, dáme tam ten jogurt, promícháme a nebudeme to už vařit. Ale ano, jinak by se srazila, kdybychom to dali teď ne. A proč se tam nedává zakysená smetana? Protože vlastně zakysená smetana přijde něco mezi smetanou a jogurtem? Ale může se dát. Ale nevařit. Jo, jakože v okamžiku už to musí být hotový. A v okamžiku, kdy se tam dá zakysačka nebo teda jogurt, tak už to musí být hotový. No, já jsem tisíckrát takhle všechno srazila, takže já jsem se naučila si to aspoň vyndávat dopředu. Jako, že to podsrazím méně, když to má tu teplotu. No. Když to pak jako ještě trošku povařím. Co myslíš, že tím? Chutná? Jo, je to moc dobrý. A fakt to teda nepálí, takže si myslím, že to je i pro myju jako dobrý. A je teď spousta dotazů na misky a ty talíře, si ještě ukážeš, a kde jsi to koupila? No, to bylo jasný. HM-ku, holky. Žádná spolupráce, žádný HM-ku. Byl výborný. A servíruje se to jako rejže a na to maso. Přesně tak. Asi podle toho, jak člověk chce. Chceme tam dát smetanu trošku? Dám ti hodičku. Děkuju. Teďkom je nějak horší zvuk a teďkom se koukám, že ti bliká červeně mikrák. Tak jestli to možná nevytáhneme, ať je to... Ano, promiň. Vytáhni. Tak, dobrý.
Já jsem to viděla. Tak. Takže jeden takom bez mikrofonu, ale my už stejně jdeme finishem. Takže, Smetana, kolik? Pro mě je trochu dobrý. Jemně trošku. Já se takhle nekoukám. Dobrý. Půlku třeba? Dobrý. To půlka nebo zhruba? No, není. Jo, to není. Dobrý. Tak co, ještě nebo ne? Jo, ještě. Ok, to chtějí vždycky vidět přesně. Dobrý. Tak. Smetana, tu povaříme a pak dáme jogurt a to už nevaříme. Povaříme, budu nám to zhoustne trošku. Jo, a tam mi někdo říká, že když dám smetanu a takhle to právě si trochu nechat provařit, že mám vždycky na pokličku, aby to zhouslo. Je to blbost? Je tak pravda. Jsem zkoušela jako pepřovou omáčku a když jsem právě dala smetanu, tak mi holky řekli, že když to přiklopím, že to udělá jako větší zázrak, když se ta smetana tam zavařuje, než když tam ta pokrička není. Tak to nevím. Kvůli tomu zhousnutí, nevíš? To nevím. To jsou vlastně dneska nevím tady, docela dost věc. Myslím se tady nějaké blbosti, co mi holky radí, já tomu věřím. Napsali holky, jaký zkoušeli doma indický jídlo, Beu? Většinou curry. Většinou žluté curry tam bylo. To zkusím dohledat ještě zpátky. A žluté curry je indické jídlo. Žluté curry nějakým způsobem asi bude indické jídlo. Ale ty s tím úplně nesouhlasíš. Ne, tak jako ono, žluté curry asi není specificky indický v tom, že by to byl jako nějaký oficiální indický pokrm. Ale vy žlutý curry máte taky? My žlutý curry máme a to je, věřím tomu, že je to buď balijský, anebo thajský jídlo. Co? Že u Miušky telefon tam jde hodně slyšet, jestli se to může napočít. Miuško, sáhni si to trošku, prosím. Děkuju. Tak. Paráda, omáčka se nám vaří. Já jdu servírovat rýži, tam už je taky totiž. No to bych je 3 minuty, ale... Jo. A ještě máme 5 minut. Ještě máme 5 minut. Dobrý, tak tady to trochu popožené. Tak máme tady odpovědi, že butter chicken se často vaří, jo, chicken to madras. No. To je super. Butter chicken, chicken mandras, no, to jsou přesně jakoby takový ty tradiční indická jídla, který my bychom nějakým způsobem lidem chtěli jako usnadnit právě těma našima výrobkama. Zajímá, jestli se na nás kouká někdo z Indie třeba. Snad ne. ještě by nás skritizovali. To já vím, to je strašně hezky teda. Já jsem se totiž vždycky ty Indie bála, že to je hrozně kořeněný, ale vlastně to je jako v pohodě. Asi tím, když jsem to dělala sama, tak jsem tam buď více nasypala, že tady je dobrý, že to je vyvážený, že to pak nemůžete zkazit. No tohle je dobrý, že to je prostě jako, prostě tam jedna sklenička, jsou takový 2-3 porce a... Já bych to tam dochutil trošku citronem a možná trochu cukrem, ale to je podle... Tady někdo píše, já jsem z Indie. No vidíš, to je hezký. Tak a tak snad děláme, no, neděláme ostudu. Tak snad tam taky dávají cukr. Víc než jednu lžičku bych tam, to možná moc, jako třeba půlku. Jo, jen takový, ono za mě nevím teda proč, ale mě to jakoby přijde, že to jako vyzvěře ty chutě, trochu jako sůl. Mm-hmm. Tak cukr, citron si tam dej sám. Citron až potom. Dobře. Že bych chvilku povařil, ještě máme 2 minuty. Bylo tady pár dalších otázek na kód, tak jestli zase můžeme zopakovat akci. Není na první tři objednávky, když se zaregistrujete u Živiny, tak máte 150 korun na nákup. 150 korun na první tři. První tři nákupy. Tak. Jo, takhle. To jsme vlastně vymysleli na tohle rok, aby jsme nějakým způsobem lidem jako umožnili, aby spíš u nás nebo objednali a prostě vyzkoušeli. Že aspoň výsledku to nebude pro ně tak drahý. A každopádně všechny recepty máte na Živině, jako různý. Na všechny pokrmy, co tam koupíte, když třeba se bojíte, co udělat z balijského curry, který já mám doma, co se podívám vám na stránky, co s ním udělat, protože to samozřejmě to vás jako nenapadne, co s ním udělat. Takže vlastně na všechny, ne? Věci tam máte nějaký recept. Ne úplně na všechny, ale na dost z nich máme jako vlastně se snažíme udělat nějaký obsah a recept, aby vlastně jsme v tom ty lidi nenechali samotný, aby přesně viděli a vařili s náma. Jako tohle. Jako třeba my vaříme s tebou. To je hezký. My vaříme s vámi. Všichni vaříme dohromady. Tak. Dáme velkou žičku jogurtu. A už se vám vypnout? Už to můžeš vypnout. Nějaký zrovna tekutej.
dodělala se nám rýže, že? Tak, 3 malé lžičky jogurtu bílého. To promíchám. Mm-hmm. A možná to už nebude potřebovat ten. Citron, jo. Možná ten bude potřebovat citron. To jsme opravdu šéf kuchaři, totiž tady ochutnáváme čistýma lžičkama. No, já už bych to tam možná, no nevím, já se tam možná dám na to líš, ale možná, to bych to tam líš? Nedávala. Tak jo. Ne, je to moc dobrý. Chutná ti to? To je super, to moc rád. Dobrý. Je to fakt strašně dobrý. To jsem fakt rád. Jsem se trošku bála, že mi to nebude chutná. Ale, tak já když tak chutnáme jim bratrům, tak. A nechám tě teda. Servírovat? Servírovat, jasně. Tak prosím, já nevím, jak se otvírá tady ten přístroj. Tady máš ten nečudlí? Super. Rýži. Já jsem tady skoro něco schodil. To nevadí. Tak. Takhle rýži. Jo, dělám to dobře. Ty jsi víc nebo co zatačí? Ne, to mi stačí. Dobře. Tak a na to? Jsem takhle blbě zamotej. Aky bylo tady strašně, strašně dotazů na to, kdy bude kecací živák, tak to... Holky, až na to budu mít sílu. Jsem vám chtěla říct. Není to jako úplně jednoduchý, takže... Já teď podívám, že je všechno v pohodě, ale teď to asi úplně nezvládnu. Jsem ráda, že tady mám Ondru vedle sebe a nemusím se hroutit. Tak. Tak, takže já jsem si dala víc omáčky než rýže. No a. Koriandr nahoru. Máš ráda? Mám, miluji. Ne každý má rád. Víš, koriandr, já bych vůbec netypala, jestli do toho hodí. Oni koriandr, semínka tomu jsou v tom základu. Aha. Takže tohle bylo ještě jedno, jak to řeknu správně. Tikka masala z živiny. Ondra nám to uvařil. Celý postup najdete tady, kód na živinu není na první 3 objednávky, 150 korun zdarma při registraci. A já ti moc děkuju. Já taky děkuju. A co příště slíbil, že uděláme? No nic se neslíbil. Slíbil. Ale... Slíbil jsi něco? Jo, ty placky. Ježiš to, jo. Tak na ty se moc těšíme. A určitě dejte nám vědět, jak vám chutná ty kamasala. Nás by to moc zajímalo. Aha, je to vlastně úplně nový produkt, takže mě by jako moc zajímalo, co... Tak já označím Jondru, jo. Ať to píšete přímo, ať to připíšou přímo tak já. Tak já. Můžete samozřejmě psát na živinu. A posílejte nám i na živinu fotky, jak se vám to povedlo, jestli máte s ní hezky jako my. Misky jsou z Hemka, nevám kok. Koupila jsem si je tam. Tak. Děkuju moc. Tak jo, dobrou chuť. Děkuju.